Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího dílu z našeho singlu z Minecraftu. Je to 14. díl, takže ještě jednou vítejte, ahoj. Na začátek jsem se chtěl mluvit všem, kteří jste teďkon čekali další díl třeba mapy Vánoce 2015 nebo jiného videa, které chystám. Každopádně já jsem musel jsem natočit svůj single a to z tohoto důvodu, protože jsem tady stavěl celou dobu za kamerou a nedalo mi to. Já jsem to prostě chtěl dneska natočit. S tím, že bych dneska v dnešním díle rád dodělal tu střechu tohodle spawneru, takže to je cíl pro dnešní video. Jinak stejně jsem to takhle udělal ze všech čtyř stran. Je to ohromný množství materiálu, který jsem si na začátku vůbec nepředstavoval, že to prostě bude takhle hodně moc materiálu. Jsem měl v bedně asi 200 kvarců a díval jsem se, že mi to nestačí, jak je to možný. Tyjo, v Netheru jsem byl těžit tolikrát a tady koukám, že mi chybí schody ještě nahoře. Dvakrát jsem byl těžit v Netheru kvarc, tyjo. Jednou, pozor, to se musíme podívat, už mám dokonce čestnou smrt. Kde ji mám? Kde to tady jde vidět? Tyjo, hele, 2 dny a 43, tu už jsem tady odehrál, jo. To si děláš srandu. Hele, tady je poslední, úplně čas od poslední smrti. A já jsem asi úplně slepý. Někde tam bude jednička, prostě. Dispenser searched a... Oh, ne, nemám 2 smrti. A jak to, že mám 2? Tak to normálně nevím, že jsem už umřel. Ty, tak to se omlouvám. A já se teď vůbec nevím, že bych někdy umřel. Ty, vidíte to? Vidíte to? Vidíš to? Jinak, díky za tip, dal jsem sem teda ty ještě 3 hopry, teď už to funguje samozřejmě dobře. Já vůbec nechápu, proč mi to nenapadlo, jako dát sem logicky 3 hopry, aby prostě všechny ty itemy, které padají tady do té přední části, prostě spolkly to zpátky. Nevím, nějak mi to prostě minule nedošlo. Teďkon, v tuhle chvíli, já si na sebe můžu vzít tohleto brnění, vidíte, že ještě nějaký kvarc mám natěžený. Tohle si tady ovšem můžeme nechat, včetně i tohoto, to jsem si přinesl teďkon z Netheru. Nějaký kvarc mám, ale já se obávám, že na tu střechu mi to samozřejmě stačit nebude. Tím, že dneska vlastně budeme stavět tu střechu na kameru, že bych to chtěl vystavit na kameru, tak tím splním někomu i sen. Vy jste si tam psali, nebo psali jste mi, že by bylo dobrý, abych točil občas, abych stavěl jakoby na kameru, takže to dneska provedeme. Chtěl bych, aby to byl dneska takový pohodový díl. Uvidíme, začneme tou střechou. Já potom ještě mám v plánu přesadit portál tady, co se týče portálu tady u mě. Abych už nemusel jít do té jeskyně, protože to mě nebaví a tam jsem mu vykopal takový čestný místo tomu portálu, takže to bych ještě rád přesadil. No a potom jsem v Netheru začal kopat tunel. Tunel do Nether Fortress, právě u toho portálu, té výšce, já nevím, kolik to je, 111, tuším, že to bude 111. Takže tak, no, takže jako práce máme dost, uvidíme, co dneska stihneme. Každopádně základ, priorita je tahleta střecha. Takže určitě teďkon zase, a já vždycky vás nabádám, abyste mi napsali do toho komentáře, co si o tom myslíte. A byl bych hrozně vděčný i teď za takový komentář. Teď já jenom přemýšlím, jak to bude dál, no. Samozřejmě ne s natáčením, ale co s tou střechou. Ta bude docela jako kruto přísná. Určitě bych to viděl tak, že teď nevím... Horší, nejhorší je, že nemám prostě žádné enderperly, takže ta stavba probíhá systém nahoru dolů. Už jsem si voskákal ty boty, i když docela to ještě jde, ještě jsou dobrý. Ale pozor, já jsem vám ukázal svoji novou luxusní hračičku pro dospělé. Efficiency, Unbreaking a Fortune. Jsem se tady tak jako poskládal, tak jsem se ho hned pomenoval. Luxusní hračička pro dospělé. Myslím, že to je super dvojsmysl, každý pod tím určitě najde to své. já bych to viděl, tyvo, teďko jak já bych to viděl. No to je otázka, jak bychom to viděli, další ten bude Tudima, což je úplně jasné. A mně by se to možná líbilo, kdybychom to udělali jako dvojitě.
Já nevím, já fakt nevím, proč jsem si vybral takovouhle prostě mega hustou, prostě velkou, obří stavbu. Jako docela musím říct, že jsem si tím zadělal prostě na slušný problém, protože jestli budu chtít takhle každý spawner, takhle každou farmu prostě tvarovat, jo, takhle prostě to vymakávat, tak to teda nevím, to jsme skončili. Jo, vidíte, jak dopadl, nebo můj první projekt, což je rodokmen s věžem a ten stále čeká. Minimálně odsud máme dobrý výhled, což je fajn. Vánoční stromeček. Ale my jsme tady toho za 15 dílů udělali docela jako dobrý, veď? To se mi jako líbí tohleto. Pak uděláme nějakou jako world tour. No ale to až tak při 50. díle. Co myslíte, budete mít tahle ta série mít třeba 50 dílů? Já si myslím, že 15 určitě. Já si myslím, že 15 určitě. Jako v podstatě fakt pěkný výhled, ukáž. Jo, tamhle ty věžičky, hele, to je pecka, hele, to je pecka. To je super, akorát by to chtělo dodělat tu cestu. Jo, do tý se vrhnu buď příště, nebo za kamerou. A rozhodně, to jsou ty plány moje, hele, takovýhle dvě věže, tyvo, to bude celý z věží. Mě už totiž, když jsem, teď jsem pozor, teď po dlouhý době jsem šel spát a měl jsem 5 minut na to, abych přemýšlel předtím, než upadnu do komatu. A za těch 5 minut jsem stihnul vymyslet, že tady by byla dobrá taková zeď. Jo, jasně. Rado, já tě zdravím, mimochodem zdravím všichni, kteří se na mě díváte, já to budu opakovat asi pořád do nekonečna. Protože mám úplně úžasný publikum, úplně skvělý diváky, píšete parádní komentáře, za ty jsem strašně moc rád. Ještě jednou díky. Ale speciálně teďkon, vy už možná z mých vždycky takhle z dílů, znáte možná, internetového přítele, to asi bych to tak nenazval, nevím, jak to nazvat, zkrátka Rado, Radoslav. A ten mi vždycky napíše takovou zprávu jako od srdce, v podstatě pravdivou, musím říct, že jo. Teďko napsal, že já prostě si nedám pokoj, což je naprostá pravda. A prostě jako Káťa vám to potvrdí, že to prostě tak je. Že si nedám pokoj. Já prostě v každém díle, a to tak je, no, v každém díle jako chci ukázat jako nějakou největší pecku prostě. A to je Lodyha, jako ty. To je hláška, to je Lodyha prostě. Nevím, fakt nevím, jako proč to tak je. Prostě já jako chci, abyste se při těch dílech jako nenudili asi totiž. A takže se vždycky snažím ten díl nějak prostě nabít. No, ale je to pravda, že to jsou věci, které mě pomalu jako, nebo které mě vždycky zabily, no, to prostě megaprojekty a věci takovýhleho rázu. I když, jak vidíte, tak tuhle tu věcičku doděláme. To jako nemám starost, ale krásně to vyšlo, tak to jsem úplně nadšený, protože to dobře vyšlo, protože jsem si myslel, že to nevyjde. No a teďkom právě přichází ten, já jsem tady mohl klidně skočit, takže to provedeme, abyste taky viděli nějaký pořádný jump, počkej. Takhle, toto a toto. Jsme tady nahoře. Jinak mám dobrý boty, takže by se mi nic ani nestalo. Hele, hele, to vypadá dobře. Pozor, počkej, počkej, počkej. Možná ještě to o jednu do strany rozšířit. Ty vole, počkej, to je moc, to je moc. To je moc velký. No. Je to k sakru sakra. Omlouvám se, zase můj chrapot. Já teď budu přemýšlet, tyvo, je to obrovský. Je to zbytečně moc do výšky, to už fakt jako úplně ne, to je moc, moc do výšky. Na tom prvním oranžovém začnu stavět takhle střechu, jo, takže, jo a takhle, takhle já stavím, takže vlastně, já jsem v podstatě tohleto, co vidíte teďkon, stavěl za kamerou, od té doby, co jsem jakoby natočil ten poslední díl, že jo, samozřejmě. S tím, že nehraju celý den, to ani nejde, v podstatě každý den si to tak můžu zapnout na hoďku, na 2 hoďky třeba, možná kecam, možná na díl, jo, ale že jo, to je o tom, že prostě tady musíte těžit, že jo, takže protože vám dochází materiál, tak musíte ještě nejdřív do netheru natěžit věci, pak, protože to nevidím, jak to vypadá, že jo, tak musím takhle skákat dolů a zase nahoru, takže to je taky parádička, jo, takže takhle to tady probíhá.
takhle to tady probíhá a jak jsem řekl, tak to musím udělat. Já musím tohleto, by to bylo zbytečně velký, zbytečně vysoký a to už by, ani to není hezký už. Jako je to fajn, jako že se snažím to furt někam táhnout, ale to už je zbytečně moc. Materiál je drahá věc, takže tohleto si vezmeme určitě. Ups. Jo, i klej, prostě všechno, všechno mi prostě docházelo. Ale tak to je asi úplně jasný při stavbě takovýhle věci. No, ale teď jde o to, teď jde o to, teď přichází na řadu blabla. Jak já to udělám? Tohle to je jako super, to se mi jako povedlo. já bych to čistě teoreticky, teď jako jenom takhle jako teoretizuju. Bych to mohl postavit z bloků. Ale to bude vypadat hrozitánsky blbě. Jsem ve středu, on ještě čekej, že ještě seš ve středu. Hlavně to bude obrovský, hej, to vůbec se tomu nehodí. To ale nevadí, my to aspoň vyzkoušíme. Koukám, že já mám nějak hodně levelů, tyjo. Na to, že jsem, jo, to je těžením vlastně toho kvarcu, no. Jsem tam vzdechnul v tom netheru. Ale tak úplně hloupě, samozřejmě jsem se dral za nějakým kouskem kvarců a vytekla prostě na mě láva. No. Tam jsou taky skrytý prostě jedno políčka lávy a to je dost nepříjemný. Takhle. To vypadá hrozně. Chlapče, to vypadá hrozně. Počkej, neříkej hop, dokud jsi to neviděl. Pojď. Jau, tyjo, ty nohy úplně vždycky, jak slyšíš, jak se to zlomí, tyjo. Hele, my jsme teoreticky schopní to dát i odsud. Jasně, parádička úplná, pohodička, ještě že to máme takovýhle jump tady, ještě bych si tam mohl udělat minecartový výtah a pak tady pořádat mistrovství světa ve skoku dalekém, což asi neklapne, protože to bych pořádal sám se sebou. Hej, to je hnusný, tak jako tohleto je fakt hnusný. Hej, počkej, ale, ne, to je fakt hnusný, jo, to je fakt hnusný, zde hřeš. Dobrý. To mě mohlo napadnout, že to bude takhle hnusný, ale ne. Hej, to fuj. Dej to dolů, ty jo. Dobrý, dáme to dolů, protože to se mi fakt jako nelíbí. Nenapadal tady někde nějaký kvarc třeba, který bych mohl sebrat, ne? Z nebe třeba neprší kvarc, ten bych docela jako to bych bral. Ty jo, zkusíme to udělat. To udělám z těch slebů. Udělám to z slebů. Čekej. Ze slebů, z kvarc slebů. Jasné. Jinak mimochodem, kdo nevíte ještě, možná asi většina neví, tak jsem se registroval, mám registrovaného partnera už, ne, dělám si srandu, registroval jsem se na server Mainuji, vážení přátelé, takže vy, kdo tam jste, tak mě tam můžete teďkon občas zahlédnout, ba dokonce jsem dával fotky. Ne, dělám si srandu, chtěl, byli tam lidi a že si uděláme nějakou fotku, jakože screen, tak to samozřejmě určitě napište, když mě tam potkáte zrovna. Já jsem strašně rád, když takhle, to jsem přeskočil, to si zabil, chlapče. Tudy a ještě tudy. Jo, takže to je ono, ano, takhle to krásně zdržuje. Já prostě než se dostanu nahoru, pak zase musím dolů, místo během té cesty sežeru 20-40 brambor, jo, a ne. On zabiju. On už je mrtvej, ty vole. To si děláš. Ty vole, to je shit. Bože. Co mi tam chybí? Třídička do jednoho toho. No dobrý, no tak to ještě není tak hrozný. Proč? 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 Šunka, proč ne? No, dobrý, no. Tak fajn, tak to je super. Vždycky tohle to je tak příjemný překvapení, ty jo. Ach, bože. Tak si to tady jako uskladníme. No, nic, no, dobré. No, jsem chtěl říct, že během toho sníte 40-50 brambor. Hele, ale víte, co je dobrý? Když jíte, tak se zpomalíte. I když běžíte rychle, tak se zpomalíte. Ale
Neplatí to, když se rozeběhnete rychle a na žebřík a jíte. Vidíte, tak lezete rychle. Viděli jste to? Když bych, já teďko nemám moc hlad, ale hele, když polezu pomalu, tak se, aha, tak se nezastavím. Tak dobrý, no, tak nic, tak beru zpátky. Já jsem myslel, že jsem objevil Ameriku, ty. Co si říkal, jo, to dobrý, to jim ukážu, protože teďko jak tady hodně lezu po žebříku nahoru dolů, tak pořád jim, že u toho klasika. Tak jsem si myslel, že jsem na něco přišel. Evidentně ne. Ale nevadí. Tady pode mnou teď jezdí skeletoni. Tak já bych to teda, dobře, já bych to teda zkusil udělat ze slebu. Pojďme na to. 61 slebů, tyjo. Tak jako to jsem úplně nepřehnal, no dobře. Takže, šup, šup. Hej, pojďme. Pojď mi hop. Počkej. Teď nevím jako úplně co s tím blokem, já bych ho možná jako tady nedával. Takže. A luxusní hra. Ano, výborně, tak jsem tu celý skopnul radši. Děláš si prču. Frajer. Čekej, takže ještě jednou. A chtěl jsem říct totiž, že ta luxusní hračička pro dospělý je jako fakt jako ostrá, no. Ona kope pěkně, efficiency 5 přece jenom. A to je to ještě bez, bez toho, že jo. Bez, víte čeho myslím, bíknu. Tyjo, já jsem zvědavý, já jsem třeba nikdy na kameře, v podstatě se mi to, jo, já jsem to vlastně jednou očůral. Že jsme nezabili ještě vidrbose. Tyjo, tak jako doufám, já už jsem to teda zamýšlel, že to se tak stane v té sérii, kdy jsme letěli do vesmíru, akorát to se teda tak nestalo. Hele, fakt tohle se staví hrozně dobře, tyjo. OK, teď tady budu ještě padat, jo. Čekaj, jak to uděláme, jak to uděláme? Teďkon, to je špatně, takhle. Fajn, to, tak tohle to je luxusní náplň dílu. Ne, to je dobrý, neházej flintu do žita. Jo, ale já jsem to tam vlastně chtěl nechat ten blok, ty vogo. Oh, yeah. Hele, zase udělám to takhle, takhle a takhle, teďkon už budeme někde ve středu, řekněme, ne, teď to bude v neděli, tady ten díl, OK. Šup. No nevím, možná bych tohleto přece jenom střihnout mohl, když jsem si říkal, že minulým dílu bylo teda hodně střihů. Teď, počkej, jak to uděláme takhle, yes. Yes. Takhle, takhle, takhle. Výborně, dáme pryč ten klej. Ten se nám tady nelíbí. Ano. A jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Samozřejmě, op, čekejte, hop. No a to se beru takhle. Samozřejmě ještě musíme udělat nějakou výplň zatím. To potom taky jakoby dost zvedne, jo, takže to je super. Hej, já jsem teďkon fakt, já teďkon tak přemýšlím, že jsem strašně rád, že ten creeper tam bouchnu. Fakt, že mám, jako už jsem si myslel, že se budu takhle za kamerou potom nudit, jo. Teď vím, že mám aspoň co opravovat a nudit se nebudu. Co to tamhle dělá ten blok, tyjo, kde se tam vzal? Hej, co tam děláš, chlapče? Ty tam nepatříš, ale jinak takhle dobrý, jo? Hlásím, že takhle se mi to líbí. Hej, takhle je to dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Vytáhneme ji o kousek sem ještě. Vytáhneme ji o kouda ven. A. Tím bych to zavřel, jo? Víc už bych to prostě nekomplikoval, protože pak by to bylo moc možná překombinovaný. Jinak, samozřejmě do těch spár přijdou skla. A barevný, nevím, tuším, že bych tam dal tak jako bílý, jsem si myslel, bílý sklo, oranžový sklo a asi něco v tomhletom stylu. Takže, chcete to vidět na kameře teď? Jo, já jsem nedořekl to mainu, že hraju na mainu, že jsem se registroval, hraju na mainu, občas teda tam hraju, když mám jakoby čas. Říkal jsem si tak pro sebe, když si budu chtít odpočinout, ale, no, jo, takže tak, no. Výborně, to jsem úplně potřeboval, tohleto. A jdu
uděláme to, ano, takhle. A o jeden, o koudaj vytáhneme, jo. To asi spadlo do kilu, že? O jedno to vytáhneme ještě ven. Tím, jo, to bude super. Ale to už se mi to, teď se mi to hrozně líbí. No, tak ještě aby ne, tyjo, když jsem nad tím strávil taky hodin, tyjo, komu by se to nelíbilo. Takže mainui.cz, co se týče registrací, tak kdybyste náhodou chtěli na server, který je teď public samozřejmě, který je otevřený pro vás, pro všechny, abyste si tam zahráli, je to hodně, hodně hezky udělaný server, musím říct, hrozně se mi to líbí. Líbí se mi ty stavby tam, líbí se mi ten spawn, líbí se mi prostě, jak je to udělaný, ta ekonomika a v podstatě toto, vy víte, že dřív jsem měl taky takovou nějakou podobnou snahu jako ekonomika, naučit jako lidi trošku přemýšlet ekonomicky a tak dál. Teďkon jenom jak to uděláme tady ještě. ale, počkej, já mám tady ten chisel, ten je jako dobrý, to je jako dobrá věcička. Takže pokud si prostě se mnou chcete zahrát, tak určitě se můžeme sejít tam. Jsou tam tuším i nějaký minihry, ale já jsem na ty minihry úplně tumpachovej, takže no uvidíme. Hele, teď mě ale nechte chvilku přemýšlet, já se omlouvám. Tyvo, já tady postav tady schod, já nevím proč tady nejsem schopný postavit normální schod, ano. A když můžu postavit schod, tak ho postavím do crafting table, tyvo. Už jsem myslel, ale jak jsem takhle udělal, tak jsem myslel, že tamhle to je ten sníh, jak je, že tam mává normálně křídla, má nějaký drak, tyjo. nebo, jo, udělej to, já to udělám takhle z toho čízlu, to bude dobrý, hele. Akorát to je jeden, takže bychom to udělali dva takhle. Hele, tady pak stejně na střechu, nikdo nepoleze, takže to nikdo nepozná. No, to je pravda. Teď bych to udělal, normálka, pojď mi. Bílej, počkej, tam to bylo jedna, viď, jo, jedna, tak já to udělám to samý na druhé straně, abych se zkrátka sešel. To bych viděl asi jako tak. To sem ale kluci můžeme dát normální blok. Jo, sem dáme normálka bloky. A chisel. OK, hej, začíná se to rýsovat, hochu. 1, 2, 1, 2. Kde je ten střed? Ten je teda, jestli se nepletu, tady je střed. Vedle toho, jakoby. 1, 2, 1, 2. Šup. A z čizlu uděláme ten střed jako jeden, jo, myslíš? Ne. 3 hned, jo. Dobře. OK, by asi šlo, kde ho máme, chisel. Ono to stejně půjde huby vidět, jako jo, si myslím ze spoda. I když, ale neříkej hop, jo, no. Takže já tady takhle doházím jenom ten zbytek, samozřejmě. By to tady ladilo a z chiselu. Nemáme ho nikde, že? Kolik ho budeme potřebovat? A poměrně dost, takže to uděláme takto. 7, 1, 2, 3, šupity, hopity. Hej, dobrý. A pojďme teďkon hodit jumpity jump. Hej, dobře já. Dáme spánek ještě, aby se to jako tady, aby jsme to viděli za bílého světla. Za bílého světla. Tak. Mainuj.cz, jo, já jsem asi nedořekl ty registrace, že ty jsou potom, To je takový chudý chlapče, ale. Jsou oznamovány zkrátka na jejich webu nebo potom na Facebooku, kde získáte hlavně IPčko na TSko, kde se můžete potom jakoby přijít zaregistrovat, dostanete nějaké otázky a tak dále, tak dále. Projděte si to, je to bomba, super server. Uvidíme se na Mainu. Hele, tohle to je nějaký divný. Tohle to je nějaký fakt jako divný. Tyjo, tam mi dejte asi chvilku, protože já se na to musím v klídku podívat. Update, máme tady takový update ze stavby, takže, jak vidíte, tak jsem to teda pořešil nahoře tu střechu, tak to, já mám vlastně ten, já si furt nemůžu zvyknout, že mám Optifine, nemůžu takhle přibližovat, to je super, já to takhle nechám, mně se to takhle líbí, mě to takhle vyhovuje, tyjo, hele, to je dobrý, střechu jsem
skoro zavřel, došel mi kvarc. Došel mi samozřejmě kvarc, takže další cesta do netheru a další těžení kvarce. To už je taková nuda, tyjo, hrozná. Jo, tamhle vidíte, že tam máme střechu ve střeše, máme díru ve střeše. Tady ještě chybí nějakým způsobem dozdobit to, ten krov, nebo takový ten přechod zkrátka mezi střechou a zdí. Ten jsem tady udělal pomocí schodů, tady je to docela dobrý, to se mi líbí. Mluvím teď o tady těch čtyřech, tyjo, to je hezky udělaný. Já si to musím pochválit. ne, já si myslím, že takhle dobrý. Takhle dobrý a jak vidíte, tak jsem tam posadil sklo. Takže teď tam máme sklo oranžový, je takhle v tom výklenku předtím. Jako, já si myslím, že to jde. Myslím si, že dobrý. Jenom teda dodělat to. Dodělat ještě ty boky. Dodělat ty boky, no a tím jsme hotoví. Tím máme skeleton spawner hotový, tyjo. Tomu nemůžu věřit. Tomu normálně, jo, nejsme hotovi, musím ještě vymyslet nějakou výplň tady do těch oken. Já jsem přemýšlel, že nemám sklo, výborně. Jako udělat, dát tam oranžový okna, ale asi by to pak nebylo moc oranžový, zase takhle by to nebylo moc bílý, že? Nevím, ale každopádně jakoby do těch výklenků, těch... Nebo výklenku do těch oken prostě přijdou skla. To si myslím, že je jasný. Hele, dobrý, tyjo, mně se to takhle líbí. Mně se to fakt jako líbí. Jsem spokojený se svojí stavbou. Je taková zvláštní. Je to něco novýho, co jste ještě asi nikde neviděli. To jste neměli možnost vidět, protože to jsem vymyslel. Super. Tohle to je Minecraft. Tohle to mě prostě na tom hrozně baví. To je Minecraft, tohleto. Vy prostě najdete nějaký spawner a neuděláte z toho obyčejný jenom spawner na skeletony, ale uděláte z toho něco takového. To je prostě awesome, tyjo. To vždycky, když mám jakoby spoustu přátel, že jo, kteří se vždycky ptají pořád okolo, včetně mých rodičů, ahoj mami, a co to jako je vlastně to, co děláš, jako? No, točím hru Minecraft, aha, a co je smyslem té hry? Vždycky se všichni ptají, co je smyslem té hry, jako, co tam máš jako za cíl? Tyjo, no tak mi teďko řekněte, co vždycky říkáte na tu otázku a co je jako za cíl té hry, co tam máš jako za cíl? No cílem je prostě stavět tohleto, takovýhle neuvěřitelný prostě velikánský stavby, prostě stavět něco úplně jedinečného, prostě využít si tu atmosféru, využít si ten prostor a to je Minecraft prostě, OK. Tak, dáme spánek, alespoň doufám, že dáme spánek. Hele, my si můžeme zase po dlouhý době užít na terásce západ sluníčka. Hej, ještě, že jsem to nepostavil na západ slunce, no to bych byl naštvaný, to bych normálně přesadil. to bych normálně přendal, ty vole, no to. Tak bych přendal dům, to by nebyl problém. A nebo si, stejně jako máme, tady to byl takový ten starter house, takový ten začáteční, taky ten první dům. A jak vidíte, tak jsem se tady zatím v něm moc pořád nezabydlel. Pořád podlahy jsou jako takový rozdělení místností, takový... Dobře, mám nějaký... Já tomu pracovně říkám sklad. On to jako asi má do skladu hodně daleko, ale... Aspoň něco jako sklad a dokonce i dekoraci jsem tady. Mám tady i dekoraci a mám tady krb. Takže jako to si myslím, že je dobrý. Nicméně je to malý, no. Je to malý a hele, ty particles, takový divný, hnusný. Já to mám totiž vypnutý, no. Takže to bude chtít nějak jakoby změnit. Navíc, jak vlastně víte, že nahoře byl enchanting table na začátku této série. Není, protože jsem ho přesunul samozřejmě k těm... Hele, odsaď jsem se nikdy nekoukal ven. Přesunul jsem k těm skeletonům. Odsaď jsem takhle nikdy nekoukal ven tady z té terásky. To je dobrý, ty jo. To je dobrý. Navíc ještě tady máme tuhletu farmu. Tu bych možná měl taky nějak ještě změnit, nějak vylepšit. Já mám teď spoustu designování, já vždycky něco udělám a pak bych to potřeboval odizajnovat. Takže jo, a když jsme byli tady doma, tak rozhodně jsem si chtěl vzít blok. Co tady dělá tohleto pro boha? Proč to nebylo tam se mnou pro boha? Jo, to je snout. Teď jsem se chtěl leknout, že tady mám ještě dva staky toho kvarce. No, byl by to super minimálně. Hele, ale tady mám bílý sklo, oh yes. A když tak tady mám ještě normální sklo, oh yes. A tady máme obsidian, ten, co jsem chtěl. Hele, super, tak ještě uklidíme. Já jsem se, že nástroje mám tady.
Já to nevidím, tak ho mám tady. Ano. To jsou taky noční stolky, tohleto odkládací. Tady sem si dávám ponožky a sem si dávám slipy. Ty jo, to mám vymyšlené, že? Jinak pro ty, co jste to dokoukali až sem, tak možná některý z vás bude zajímat to, že v příštím díle bude safe. Příští díl je 15., takže chystám, že dáme save ke stažení zase na úložto, kde teda už bude dodělaný tenhle ten Skeleton Spawner. Tomu se ani nedá říkat Skeleton Spawner, ale jako jo, je to prostě Skeleton Spawner. Teď ještě koukám, jestli to máme symetricky všechno. Máme to symetricky. Jo, je to dobrý, je to dobrý. Ona totiž tahle ta strana je delší než tahle ta strana, jo, protože proto no. Tak jo, počkej, já jsem chtěl, když dáme sklo, tak to bude hodně čudný. Jo, a nahoru. Nevím. To tu nemamo. Toto. Ukáž, jak to vypadá. Ale jo, proč ne? Hele, to by klidně takhle mohlo být. To bílý sklo vůbec není blbý. Hele, dobrý. No, ale jo, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Co víc jako na tom chceš vymýšlet? Super. Hele, to je přímo super. Já tohle to tady uklidím. Takže mám celý tři bloky kvarců a celý kvarc sliby čtyřikrát. A já, no já na to teď kašlu. Teď jsme měli v plánu něco trošku jiného. A to je, a to je, a to je, že si přestěhujeme náš portál. Hurá je. Takže příští 15. díl, tam se můžete těšit teda na save pod videem. V popisku videa samozřejmě. Bude odkaz, ne, že bude save pod videem, tyjo. Bude odkaz na save, ten bude pod videem v popisku videa. Včetně téhleté stavby a všeho tady, co jsme tady vlastně prožili, zažili. 15 dílů! Tak kdo by to čekal na začátku, že? Něco to mám za krumpáč. Nějaký zpomalující, ne? Silk touch. Tady máme ten efficiency, úplně efficiency. To byl nějaký zpomalující krumpáč, tyjo. Já to asi nebudu teď ale celý se sekávat na kameru, to by byla nuda. A o čem si tak můžeme povídat? Mimochodem, další věc ještě, už se blíží se pomalu natáčení. Jednak videa z Mainu, to určitě budu, chci něco natočit i z Mainu, nějaký, když moc velký progres tam nemám, vzhledem k tomu, jak hodně jsem tam hrál nebo tam hraju, ale rozhodně se blíží natáčení tvorby activity boardu, kdo si vzpomínáte, nebo kdo jste třeba i na Instagramu, kdo si vzpomínáte, tak už jsem o tom mluvil. A na Instagram jsem dával takovou fotku, kde to mělo jakoby naznačený, alespoň trošku, co to vlastně je, taková activity deska. Takže to budu točit, vlastně to bude další jakoby z té mojí řady takových těch real life tutoriálů, že pro kutily, že jo, a tak dál, hele, já se na to hrozně těším, už mám snad nakoupený úplně všechno, nebo ne snad, ale teď už mám nakoupený teda opravdu úplně všechno. Dneska jsem byl právě v takovém tom obrovském hobby marketu, kde vám uříznou prkna, takže jsem si tam vybral, já jsem tam byl asi hodinu. Hezky s metrem jsem tam šaškoval a furt jsem počítal, co kam, co kde bude a tak dál. Takže mám desku uřízlou na to, 40 na 50, mám sololitovou desku na zadní stranu, protože to bude mít i zadní stranu, protože právě uprostřed bude elektrika, že jo, nebo elektrika, taková slabší elektrika, tak tam budou zkrátka schované baterky, bude tam žárovka, budou tam nějaký kablíky. Přemýšlím, že vzhledem k tomu, že tam v budoucnu plánu i nějaký diody mu třeba udělat. A ještě vlastně dneska jsem to vymyslel, dneska jsem přišel na další věc. Já jsem mu totiž koupil takový páčkový vypínač. Je úplně úžasný, normálně on off, super. Akorát je ta páčka trošku tuší na umáčknutí, tak to s tím možná bude mít problém, ale to asi nevadí. Na tu páčku bych normálně napojil motůrek, který mám samozřejmě, a takže by se i něco jakoby mohlo točit klidně. Nevím, něco zatím co, ale něco se klidně bude moc točit. Takže to taky, jo, takže tam budu muset dovnitř, že jo, schovávat prostě tuhle tu elektriku. Takže proto to bude mít jakoby solitovou desku jako zadní stranu. Bude to mít, já nevím, jestli, já stejně o tom potom budu mluvit v tom videu, o tom activity boardu, ale bude to mít i
Vyklápěcí okýnko. Pozor, a to bude pecka všech pecek, jo. To je moje vlastní, jsou moje vlastní nápady, jo. Vyklápěcí okýnko. Přitom, když ho vyklopí, tak tam bude prostor na to, aby si tam vkládal prostě okýnka ze spoda normálně. Tam bude mít takový jakoby jakože šuplíček a vždycky si tam může dát nějakou desku. A na každý té desce bude další, jakoby to bude upgrade prostě tady toho základního activity boardu, když to tak řeknu. Tyjo, to bude bomba. Super, takže máme přestěhovaný portál. Já teď jenom doufám, že si napravíme reputaci s našima portálama a že se objevíme přesně tam, kde se chceme objevit. To znamená, haleluja, downloady terén. Oh my goodness, to vypadá, že... Jo, je to dobrý. Ježiš, to jsou zvuky pro boha, počkej. Dá se tohle to někde stlumit? Jukebox to není sice, a to bude tady to, že jo. Ambient, hosta. Ne, to jsem asi netrefil. Dobře, tady taky ne. Weather blocks, to jsou bloky. Ne, dobrý no, tak jo, tak jsem to netrefil. Hej, to se nedá nikde jako... Čeho je to součást, tyjo? Jukebox určitě ne. Počasí, to není ani počasí přece. Jasně, takže ještě jednou. Takže mi chcete říct, že... Portál je buď Friendly Creatures, nebo Hostile Creatures, anebo jsem to já, jo. Takže tím chcete říct, že to skoro jako prdím, jo, když stojím u portálu, teda, jo. Počkej, to se mi nezdá. Tak to není. Jo, aha, ono to má nějaký delay totiž v tom slumování, tak proto, no, tak dobrý, jo. Takže beru zpět, takhle tohle to nastavíme. Jo, takže opravdu to teda nejsme my. Jo. Ale já si myslím, že to je to prostředí. Ne. Tak jsou to bloky. Music sounds, tak to budou bloky. Jo. Bloky to jsou. OK, výborně, tak aspoň vím, co je portál, že to jsou bloky, super. Tak to jsem potřeboval nutně vyzkoumat. Jinak tady vidíte, tady máme cedulku dokončit trasu na Fortress 405, je to pár bloků, no pár bloků, je to 400 bloků, takže ono to zrovna pár není, jak to mi zabere chvilku času, ale dělám to právě, že jo, dva, aby jsme to měli pro koně připravený, tak teď ještě zpátky do našeho úžasného světa a doufejme, že je všechno v pořádku. Yes! Super! Super! Tak, samozřejmě tunel jako hrom právě pro koně, se kterýma potom já bych rád cestoval, netrém a tak dál. Super! Jo, to vypadá velmi dobře. Vypadá to velmi dobře. Takže to byla jedna další věc, která mě pálila, předělat ten Nether portál a poslední věc ještě, jestli teda, nevím kolik máme času, ale já si myslím, že čas máme. Bude to, že... Počkej, jo, tlačítka, abych si udělal 64 tlačítek, to asi ne, ale chtěl bych udělat takhle schody. Minimálně si jich můžu udělat takhle klidně 64, to asi nikomu vadit tady nebude. Když tak se vezmeme do zásoby toto. Jo, a jdeme dodělat tu cestu, hele, sluníčko za chvilku zapadne, ale, dodělat tu cestu, aby tam byl teda aspoň ten plot, když už nic, tak aby tam byl aspoň ten plot. Čekej, tady jsem si zapomněl dát obyčejný sklo, mám tady zase nějaký věci u sebe, no, co už čertivém, nebo počkáme, až zapadne sluníčko. Počkáme, až zapadne sluníčko. Tyba tohle to mě ale jako fakt jako to zabolelo, no. Tyba to teďkom budu muset prostě nějak změnit, budu to muset opravit, rozhodně. A další věc, která tady je, já teďkon jsem nefarmil hodně, jo, takže nevím, jak je to možný, ale z týhletý bedny to rovnou všechno propadává do těch hoprů. Což je úplně nežádoucí, jako no.
že to je asi taky další věc, kterou budu tady muset ještě vyzkoumat. Nevím, jestli to je, jsem to zapříčinil něčím. Ne, tam prosím tě neskákej. Jsem to tady zapříčinil tím posunem toho pistnu, ale to bych neřekl, protože ten princip jakoby toho, dobrý, výborně, nějaký skeleton nebo ještě lépe, zelený, ne, nej. Jsem to zapříčinil posunem toho pistnu, ale ten princip jakoby toho posunu, nebo ty funkce toho pistnu je pořád stejný, že jo, takže, nevím, nějak prostě to, mi to propadávají ty itemy skrz a myslím si, že to nefunguje tak, jak jsem chtěl, aby to fungovalo. Tohle to je dobrý. Přes, jo, bloky, jasně, máme vypnutý bloky. Je tady tím se přeruší ten signál a teď by teprve měly propadávat věci dál. Ale když já jsem takhle, já jsem právě myslel, že se to tady zastaví, ale ono to spadne do hopru sem. Jo. Takže bude plný tenhle hopr a teprve potom, jo, se tam zastaví ty věci, mi chcete říct, jo. No dobře. Budeme tomu teda věřit, že to tak funguje. Já to samozřejmě vyzkouším nějak za kamerou, až tady zase budu trochu víc aktivní u toho spawneru, protože budu něco enchantovat, ale jako knížek a toho už fakt jako enchantuju poměrně dost. A pak budeme muset vymyslet, jak bude fungovat celá ta knihovna slavná, protože jinak Joey, díky za komentář, Joey Nemo psal právě jako, že knihovna vůbec není špatný nápad. Já si to myslím taky, hele, tady toho bych chtěl, ale pojď. Dobrý, no. A je včudu. Vole. Hej, pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Yes! Oni to nejsou první vlaštovky, já jsem za kamerou zabil jednoho, takže jich máme teď pět, máme celých pět perel. Hej, awesome. Jak to tady vypadá? Počkej, jak to tady funguje? Já myslím, že jsem to dělal takhle. Jo. Bloky jsem vypnul, to je takový divný, když je nemám zapnutý. A teďkon, jo, už si vzpomínám, jak jsme to dělali. Takový sek. Dobrož, tady to pak nějak ukončíme. Asi celým. Ty vole, jsem to udělal nějak divně. Čekej, jak jsem to udělal, ty jo. To má být přece takhle. Takhle. Jo, aha, dobrý, no. Tak jo. Bože. Jsem si to zase vymyslel věc. Šup, takže tenhle ten je dobře, ale tenhle ten otočit. Dobře, otočit. Jo. Takhle by to už mělo fungovat. To by mělo být správně. Jinak co se týče novinek, to je asi tak všechno. Takže jo, super. Tady to ukončíme. Tohle je právě potom v plánu. V plánu je ještě dodělat celý tady ten rodokmen, no. Jakoby vzhled toho rodokmenu. Tohle to takhle se mi totiž nelíbí, takovýhle bydla. Jakoby ten princip je dobrý, ten princip zůstane stejný, to znamená na té mapě potom vidíme, jaký koně kde jsou, ale tady takhle zepředu, to co vlastně nepůjde vidět na té mapě, že jo. Moc. Ono to tam nějakým způsobem vidět půjde, ale ne tolik, tak to změníme. Takže, počkej, tady to vypadá, že. Jo, dobrý, že. Jo, aha, já to tady nemám vůbec posunutý. Oh my goodness, ty vole. No, takže nic. Vážení přátelé, já vám tady tímto děkuju za shlédnutí toho dnešního dílu. Doufám, že se díl líbil, přece jenom udělali jsme poměrně dost věcí. Určitě se budu těšit na vaše komentáře, co řeknete na Skeleton Spawner, na to, jak jsem ho vyzdobil, jak jsem to celý postavil. No a že se přijdete podívat i na ten další 15. díl. Tak jo, tak mějte se moc hezky. Případně uvidíme se na serveru Mainui a nebo někde jinde. Ahoj.